kteří hráči by dokázali zahrát i na jiné pozici, přesto podávat kvalitní výkony a teoreticky se po delším tréninku na danou pozici i přesunout, to si ukážeme v dnešním videu. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalné TV. Jak by vypadala vaše sestava složená z hráčů, kteří nehrají na svých postech, ale teoreticky by na nich mohli nastupovat? Dejte mi to vědět do komentářů, no a my už jdeme na brankáře. Začneme trochu jinak, protože do branky jsem nenašel žádného hráče, který by na tomhle postu vysloveně dokázal hrát. Kromě mým z hráčů, jako je teďka například Kyle Walker, takže jo, jasný, on by tam teoreticky dokázal, nebo viděli jsme, že v Lize mistrů se mu to povedlo, byl tam poločas a tak dále, teoreticky by se o tom dalo uvažovat, ale reálně není to brankář. Takže jsem vybral Edersona, především kvůli tomu, že je na tom technicky fakt dokonale, že by klidně mohl hrát v poli a díky tomu pomoct celému týmu, jak to dělá v Manchesteru City. Vzal jsem ho primárně kvůli tomu, že je specificky oproti ostatním brankářům a začneme teda Edersonem jako falešným brankářem. Jo, jenom u ostatních postů už bude vždycky hráč na jiný pozici. Pouze do branky jsem nenašel nikoho, kromě hráčů, kteří tam nastoupili jednou a z toho těžko něco vyčíst. Je u těch brankářů je to hodně specifický. U hráčů v poli dokážete přečíst, na jakém postupu by dokázal zahrát, kde by mu to teoreticky mohlo fungovat, ale u brankářů je to hrozně složitý. Na pravého beka jsem zvolil Adamu Traoreho z Vols. Už před několika lety v Barceloně jsem mě viděl velkého talenta, který se dokáže prosadit ve světovém fotbale. Pamatuju si ho s angažmá v Middlesbrough, kde prakticky sám dokázal udělat rozdíl v jednotlivých zápasech, pouze mu chyběl klid v poslední třetině hřiště. Bohužel se od té doby při příliš nezlepšil a stále vynikající mezi vápny, ale chybí mu potřebná kvalita ve finální fázi. Minulý rok měl za celou sezónu v Premier League pouze jeden gol a jednu asistenci. I proto by ho teda přesunul na pravýho beka, podobně jako se to stalo Valenciovi v Manchester United před pár lety. Jediným problémem by bylo, že na pravém backovi ve Wolves nastupuje Doherty, který je velice kvalitní, ale v jiném týmu si Traoreho na pozici krajního beka určitě dokážu představit. Záleží, jak by na tom byl pozičně, to nevíme, dokud to nevyzkoušíme, ale fyzicky má dokonalé předpoklady. Navíc zde také využije sílu v soubojích jeden na jednoho, takže by to mohla být hodně zajímavá varianta. Prvním stoperem bude Kyle Walker. Pravý back Manchesteru City a stálice Guardiolova týmu. Já si však dovedu představit uprostřed obrany. V posledních dvou letech hodně zesílil je takticky vyspělejší a mnohem agresivnější v osobních soubojích. Dnes se z něho stal hráč, proti kterému bych určitě nechtěl nastoupit. Nepříjemný, dotěrný, fyzicky velice dobře vybavený a ještě extrémně rychlý. Vzhledem k tomu, že ale v posledních letech zesílil, si ho dovedu představit spíše uprostřed obrany, kde by více využil svou fyzickou sílu a vzhledem k jeho rychlosti by mohla být velice zajímavá varianta. Zároveň by se na pravé straně obrany uvolnilo místo pro kancela, který určitě patří do základní sestavy a neměl by sedět pouze na lavičce náhradníků. Kolegu uprostit obrany by mu dělal starý známý Aspilikueta. Pod Muriněm dostal první velkou šanci jako levý back, pod kontem nastupoval na pozici stopera a Sary ho vrátil na jeho, nevím jestli přirozenou, ale minimálně pozici, kde nastupoval na začátku své kariéry, což je pravý back. Dokáže tedy zahrát na jakýmkoliv defenzivním postu, přesto si myslím, že nejvíce by mu seděl střed obrany. Extrémně inteligentní fotbalista, který dokonale chápe taktiku a dokáže číst průběh zápasu. V týmu je navíc talentovaný Reese James, který by mohl dostat šanci na pravého beka, takže by to ani nebylo o tom, že by nějak extra něco chybilo, nebo by jim něco mělo se ubrat z ofenzivní části. Naopak, já si myslím, že Aspy v té ofenzivní části nemá takový přínos a Reese James by v tomhle mohl být lepší. Naopak, Aspy díky svoji rozehrávce, díky čtení hry. A i přes ten deficit, co se týče výšky, by podle mě byl skvělým stoperem nejen ve tříčlené, ale i ve dvoučlené obraně. Prostě klasickí stopeři, myslím si, že Aspi by mohl být jeden z těch hráčů, kteří dokáží uprostřed obraně nastoupit. A do, dokážu si ho tam živě představit. Levou stranu obrany zaujme střední záložník Matuidi, extrémně pracovitý hráč, který svým nasazením dokáže přečít mnohem talentovanější fotbalisty a za to má můj respekt. Na pozici Beka by mu možná trochu scházela rychlost, kterou sice má na středního záložníka velice slušnou, ale přece jenom kraj obrany je úplně jiný post a vyžaduje excelování v jiných atributech. Díky vůli a workrateu Matuidiho si ale myslím, že by tuhle roli dokázal zvládnout, přestože by to pro něj nebyl úplně ideální post defenzivní čistič, kdo jiný než Fambisaka. Po defenzivní stránce jeden z nejlepších obránců na světě a vzhledem k jeho přednosti vyhrávat osobní souboje a odebírat soupeřů míč, bych si ho dovedl představit před stopery na pozici defenzivního čističe. Jednalo by se o staromodní číslo 6, které by mělo za úkol primárně bránit a vyhrávat osobní souboje, zatímco zodpovědnost za rozehrávku by nechal nikomu jinému, ale myslím si, že právě fan Vysoka, který prostě vletí do každého souboje, je to, dalo by se říct, takový typický anglický šílenec, tak si říkám, že to není zrovna hráč, proti kterému byste chtěli nastoupit, pokud jste ofenzivní záložník. Jo, dovedu si hodně živě představit, jak by dokázal vymazat nejednu světovou desítku. Ale potom je se otázka, jak by na tom byl pozičně. On na kraji obrany přece jenom má, je to pro ně jednodušší, má tam soupeře jeden na jednoho. Uprostřed hřiště musíte číst úplně celý hřiště. Zatímco na kraji máte ty souboje jeden na jednoho, ve kterých je Fambisaka vynikající. Teďka otázka, jestli by byl tak inteligentní, že by dokázal ještě k tomu číst celý zápas, to je otázka. Nevím, musel, musel bys to vyzkoušet, ale zatím to nevíme. Ale já sou tam do, dovedu se o tom představit. Jako jednoho z těch tvořivějších záložníků si dovedu zase představit Arnolda z Liverpoolu. Fantastický na míči, zahrává i většinu standardních situací. Nejlepší asistent Liverpoolu v minulé sezóně nejenom v lize mistrů, ale i v Premier League. Kdyby hrál pod Pepkem Guardiolou, už ho vidíme běhat uprostřed zálohy, na to jsem naprosto, ale naprosto přesvědčený. Pod Guardiolou by prostě byl z Arnolda střední záložník. Trend je opravdu neortodoxní pravý bek. Není to klasický brousy člejny, který vítá nahoru-dolu, samozřejmě on taky běhá a velice rychle a velice často, ale naopak často se zapojuje také do kombinace a dokáže poslat finální přihrávku. Za mě by pozici uprostřed hřiště zvládl, ať už by to měla být modernější šestka, s tím, že by kromě bránění samozřejmě i kreativně rozehrával něco na styl Micha, nebo klasická osmička, jako je to třeba v tomhle případu. Druhý střední záložník Asensio už by měl ofenzivnější úkoly a plnil by spíše roli desítky, ale s tím, že v rozestavení 4-3-3 by měl stále také defenzivní povinnosti. Věřím, že by to kámoš, který jsem potkal v Miláně, zvládl a má dostatečné předpoklady, aby mohl nastupovat uprostřed záložní trojice v pozici toho nejofenzivnějšího hráče. Dokonce si myslím, že by mu to mohlo sedět více než na pozici klasického křídla, kde se od něj očekává spoustu gólů, asistencí a úspěšných soubojů jeden na jednoho. Uprostřed hřiště by mělo mnohem více klidu a zároveň by mohl zúročit svou techniku a dar v podobě individuálních schopností. Dokázal by zkrátka udělat rozdíl uprostřed hřiště, jediným otazníkem je, by byla defenzivní stránka. Dokázal by dostatečně makat i směrem dozadu, Jo, aby tam nevznikla zkrátka uprostřed hřiště příliš velká díra. To je otázka, na kterou zatím neznáme odpověď, ale je potřeba to asi vyzkoušet. Pravé křídlo zaujme kometa posledních týdnů Hakimi z Dortmundu. Kmenový hráč Realu Madrid už je samozřejmě známý delší dobu, ale až letos začíná ukazovat potenciál hráče hodného základní sestavy jakéhokoliv klubu na světě. Díky momentální formě už je brané prakticky jako hotová věc, že se po sezóně vrátí do Real Madrid a pobije se o základní sestavu s Karvachalem. Potenciál má určitě dostatečný, aby se přes něj dostal a stal se pravidelným členem základní sestavy madridského celku. Zároveň dokáže zahrát i na levé straně, takže je zde varianta začlenění na pozici levýho beka, kde ovšem počítám primárně s Mendym a Hakimiho vidím spíš na pravý straně obrany. V naší sestavě je ale na pravém křídle, kde by svou rychlostí mohl dělat velké problémy. Dortmund mu pomohlo hodně vyrůst a teď si asi trhají vlasy, že na Hakimiho nemají žádnou obci na trvalý přestup. I na levém křídle bude hráč Real Madrid, tentokrát Marcelo. Vynikající na míči, určitě nejtechničtější obránce na světě, který navíc dokáže obejít proti hráče v souboji jeden na jednoho. S návratem zraněného Mendyho a končícímu hostování Hakimiho, plus v sevě ještě hostuje Regilon, je ve hře i tahle možnost že by Marcelo se přesunul na křídlo. Vzhledem k tomu, že poslední dva roky šel výkonnostně hodně dolů, by mu nějaká změna prospěla a teoreticky, proč by to nemohla být rovnou změna pozice, na křídle posílal by centry, já si myslím, že by to mohlo fungovat. Teď už nám chybí jenom útočník a Big Fella je zpátky. Momentálně sice nastupuje v Číně, takže není tolik na učích, ale všichni si ho moc dobře pamatujeme. Ve vzduchu vždy dominoval a souboje se stopery mu nikdy nebyly cizí, takže, jak už jsem několikrát říkal, dovedu si ho představit na pozici útočníka protože na středního záležníka zkrátka nemá dostatečný atributy. V útoku by to ale fungovat mohlo a vzhledem k tomu, jaký tým jsem složil, tak je to přesně profilajného. Na křídlech jsou krajní beci, kteří dokáží přesně ocentrovat, takže by to bylo pouze o zásobování centru do pokotového území a trochu staromódního anglického fotbalu před 20 lety. S fellow v útoku by to ale mohlo reálně fungovat a myslím si, že nějaký ty góly by tam určitě padly. Takhle by teda vypadal můj tým složený z hráčů, kteří by teoreticky mohli nastoupit na jiných postech. Vy mi dejte vědět do komentářů, jak by vypadala vaše sestava, který hráči byste tam dali, který ne a zkrátka jak byste to složili vy, případně jaký posty byste třeba i vyměnili nebo dali úplně jiný rozestavení. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.